kdyby to bylo kdekoliv jinde. Ta nemocnice, v které budu rodit a všecko, tak by to bylo v pohodě, tak by ty možná i s náma seděl, ale tím, že je to ta Plzeň, tak to tak prostě nebude, takže nepřijede. On nechce jít do Plzně, protože Plzeň Spartě sedrá titul. Působím tý holce trauma. Celý život bude mít v rodném městě Plzeň. Se mi snažil vysvětlit. Ona určitě, jako, myslím si, že si to ponese celý život. No, právě. No ale pivo plzeňský doufám, že vašemu manželovi... No to ne. Je dobrý, ale... No nedá si ho, já jsem ho posledně nabízel, jsem měl doma přili. A já říkám, Lukáši, dáme, dáš si pivko. A měl jsem plzeňskou plechovku. No nedal si. To jsem nevím, že...